Tady, pojď sem na školy. Co? Honza je tam! V rohu! Co to bude? Hej, myslíš, že by se mohl rozhodnout sám? Nebo schválně, že ne? Nevím, oni by nehrať mě. Jako jasné, no. Jo, došel. Ale jsem... Musí být inkognito, intimčo. To tak natočínej. Hoď tam světlo. Divoký plameny a tvůj hlas zní jako sirény a v duši máš malého ďáblíčka, seš to prostě ty moje hasička, mám snad já všechny extáze, když spatřím tě běžet po dráze jak dáváš to pěkně za obec, já chtěl bych být tvůj borec nakonec, tvůj borec nakonec, tvůj borec nakonec, tvůj borec nakonec. Hasičko má po tobě práhnout, když se rozeběhneš na základnu. Hasičko má moje víra, tebe stále neumírá. Cítíš, jak mi srdce teče, když se střelíš oba terče. Hasičko má, řekni, budu tvá. Že láska se rodí v žaludku, kdo zás to má napsaný na popku je blázen.